Úzký ledovec v tom nejsme. Andersen, nezaklopali jste. Dobrý večer. Čo mi chcete povedať? Skoro jsem za celou noc oka nezavřela. Zní to dost pěkně a podobá se to slavičímu zpěvu, ale něco tomu schází. Tam dole žijí mořské bytosti. Křídla na nešťastné rabuti zašumila. Její štíhlá šíje se narovnala a labuňce srdce zajásla.
Je nám bylo ctí přivítat vás na prvním a zahajovacím dní festivalu nového alternativního divadla v Jičíně Malá inventura Jičín 2017.